Není cyklostezka jako cyklostezka. Třeba tu z Makova do Čadce najdete jen na mapě. A Čadca bohužel není úplně to nejhezčí město na Slovensku. Vypadá trochu jako za dob socialistických. Výhoda ale je, že z Čadce jezdí lokálka údolím Kysuce podél Javorníků. Defekt hned na začátku jakoby signalizoval, že cesta nebude snadná. Mohu říci předem, že s převýšením 2000 metrů na 60 kilometrech je to ta nejnáročnější trasa, kterou jsme zatím jeli. Ale ty úžasné vyhlídky třeba na Lisou, tak ty rozhodně stojí za námahou. Původně jsme chtěli jet okruh z Makovského průsmyku po hřebení Javorníků a vrátit se údolím po cyklostezce, jenže ta neexistuje. Proto jsme vymysleli jinou variantu. Přijet vlakem z Čadce do Makova a pak se po hřebení Javorníků vrátit do Čadce. To jsme ještě netušili, že na rozdíl od moravské části hřebene je ta slovenská výzvou pro drsné bajkery. Největší stoupání bylo z Makova na Bumbálku. To od Makovského průsmyku na Lemešnou celkem šlo. Jenže pak následovaly tisícovky Hryčovec a Čemerka a ty nás úplně zničili. Co naplat, že jedeme tajemným pralesem, když máme jazyk na vestě. Dnešní výštka by byla celkem fajn, kdyby tu nebyly tak obrovský kopce a byla by tu aspoň chvíli rovinka. Tak jsme se rozhodli, že tuto část dáme jako úvodní bonus pro drsňáky. A že s Majdou sjedeme do Makova a další část pojedeme příště v kompletní sestavě. Jenže ani návrat do údolí nebyl jednoduchý. Blbá cesta, spousta bahna, jsem špinavá jak prase, prasata jsou tu taky a je pozdě. Já končím. Slovensko má prostě svá specifika. Některé z cest, co jsou na mapě, zanikly před mnoha lety. Tak mají, servus. Servus. K tomu, abychom dokončili trek po hřebeni, jsme se dostali až o rok později. Tentokrát jsme vyjeli rovnou nad Makov. Servus. Servus. Motorest Melocík je jediným občerstvením po cestě. Jinak je slovenská část hřebene Javorníků ryzí divočinou. Naopak rozhleden potkáme několik. První z nich je rozhladňa Luby, odkud je překrásná vyhlídka na Malou Fatru. Zdolat slovenskou část Javorníků znamená jet stále z kopce do kopce. Po cestách dobrých, ale častěji špatných. Koryty vyhloubenými přívalovými dešti, nebo naopak cestami vyspravenými ne štěrkem, ale balvany. Kdo to nezažil, neuvěří. O vyhlídky a krásné zážitky není nouze, ale stoupání jsou tak šílená, že vám to zouvá boty. Rozprávkovo znamená česky pohádkov. A skutečně, pohádkové domky jsou všude kolem. Jenže pohádky je konec a chystá se obvyklý meteorologický jev. Bouřka na hřebeni. Jenže my od dob, kdy jsme jeli krupobytím na Šumavě, jsme vybaveni perfektně. Protože není špatné počasí, je jen špatné oblečení. A tak si déšť i temné světlo či duhu užíváme. Mikoučákova rozhladňa je nevysoká kamenodrevená turistická rozhladňa. Vybudovaná bola na vrcholku Kamenité. Autormi sú Stano, Martin a Viktor Mikoučákovci. Jedná sa o príjemné miesto, ktoré vám zanechá pokoj v duši a ani sa pritom veľmi nezapotíte.
Inspirací pro naši cestu, tedy kromě toho, že jsme chtěli pokořit celé Javorníky, byl slovenský biker Peter Mišovic. Tento jel před námi a zvolil obtížnější variantu z opačné strany, odváhu. To znamená, hned na začátku nastoupal o 300 metrů víc než my. No hele, co jsem našla za chviličku. To jsem našla já, podívej. Co je typické pro cesty pohřebených hor při hranicích Slovenska, jsou překrásné vyhlídky. Dnešní cestě dominují pohledy na Lysou horu v Beskydech a Malou Fatru. Tu asi na kolech nedáme, ale Súľovské vrchy v Podhůří by stály za úvahu. A to už se blížíme k rozhledně Zákopčie. Rozhladňa je vysoká 14 metrů a postavená vola roku 2011 z prírodného kameňa a dreva. Vypína sa v nadmorskej výške 854 metrov a poskytuje krásny kruhový výhľad na blízkej aj vzdialené hory. Pred vašimi očami sa tak budú rozpriestierať vrchy ako Lysá hora, Veľká Rača či majestátny Rosutec v Malej Fatre. A my jedeme dál, protože Čadca je už téměř na dohled. Řízek, na, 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 na. Rezeň, na, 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 na. Když nejsou hospůdky, musí být domácí jídlo. Mnozí bajkeři jedí raději proteinové tyčinky, ale řízek je řízek. To potvrdí i bajkerka Róza z Hrozenkova. Příště se vydáme do Plaské pahorkatiny. Těšit se můžete na jízdu údolími podél Mže, Kosího, Podhájského a Zádubského potoka, ale taky vystoupáme na Vlčí horu a Hradišťský kopec. Určitě se máte na co těšit, tak servus!